Je to okružní horní nebo dolní? Z depozitor se na příjem. Takovou informaci nemám, pokud jste zjistit, každopádně na mapě vidím jednu jedinou, že je okružní příjem. Pejisto, z depozitor 101 správně, rozumím. A je to ta poslední křižovatka směrem na Hamry po levé straně, z depozitor 101 příjem. Zastavil zrovna. Jo. To je zaspona, že jo? Jo.
Říkám. To ZPZR 521, jednotky provedli snašení pacienta z ZPZR 521, příjem. Otvrzi ho rěst. 50.